Dobrý den. V tomto videu si ukážeme, co to je pH a jak se s ním počítá. Nejdříve si musíme říct něco úvodem. Vědci zjistili, že součin koncentrace H+ iontů a koncentrace OH- iontů se vždy za konstantní teploty rovná 10 na méně 14. Můžeme si tedy napsat, že pokud budeme mít stejné množství H+ iontů a stejné množství OH- iontů v neutrálním roztoku, budeme mít 10 na -7 H+ iontů v 1 litru krát koncentrace OH- iontů, která bude mít stejnou hodnotu, proto je to neutrální roztok. No a součin těchto koncentrací je 10 na méně 14. Koncentrace H+ iontů se nám může zvyšovat. Pokud ji 10krát zvýšíme, budeme mít hodnotu 10 na méně 6. No a koncentrace OH- iontů se nám musí zase 10krát snížit. Budeme mít teda hodnotu 10 na -8. Součin musí být 10 na -14. Pokud koncentraci H+ iontů znovu 10krát zvýšíme, budeme mít už hodnotu 10 na -5 krát koncentrace OH- zase 10krát zmenší, 10 na -9. To se rovná 10 na -14. Vidíte, že tento vztah pořád platí. Koncentraci H+ iontů nemusíme jenom zvyšovat, ale můžeme i snižovat. Pokud budeme mít 10 na -8 koncentraci H+ iontů, koncentrace OH- iontů se nám 10krát zvýší, budeme mít 10 na -6. Dohromady zase máme 10 na -14. Ještě jednou 10krát snížíme koncentraci H+ iontů, dostaneme hodnotu 10 na -9 krát 10 na -5 a zase platí, že to bude dohromady tento součin 10 na -14. Pokud si tohoto všimneme, tak je celkem nepraktické, abychom počítali s takovými velkými mocninami. Proto se zavedla definice pH, kdy pH je rovno minus dekadický logaritmus koncentrace H+ iontů. No a z tohle už vyplývá, v jakém rozmezí budeme mít pH stupnici. Pokud za koncentrací H+ iontů dosadíme hodnotu 10 na -7, dostaneme hodnotu 7. To je hodnota pro neutrální roztoky. Potom se nám může koncentrace H+ iontů zvyšovat a pH tudíž se bude snižovat až k 0. U koncentrovaných kyselin hodnota pH může mít i zápornou hodnotu. No a pokud se nám bude koncentrace H+ iontů snižovat, dojdeme až k hodnotě 14. Toto platí ve vodních roztocích. pH pokud je nižší jak 7, tak je kyselé. Máme v roztoku nějakou kyselinu. Pokud je pH větší jak 7, máme v roztoku nějakou zásadu.
Kromě pH můžeme ještě počítat pOH. pOH se počítá stejně jako pH, jenom místo H plus iontu, místo koncentrace H plus iontu, tam dosadíme koncentraci OH minus iontu. Minus logaritmus koncentrace OH minus iontu. Teď můžeme využít této rovnice a celou si ji zlogaritmovat. Pokud umíte počítat s logaritmy, tak víte, že pokud logaritmujeme součin, tak nám vyjde součet logaritmů. Proto platí, že z koncentrace H plus uděláme pH tímto výpočtem plus, krát nahradíme plus, no a z koncentrace OH minus iontu uděláme pOH. To se rovná minus logaritmus 10 na méně 14, což je 14. Tenhle jednoduchý vzoreček potom můžeme využívat při výpočtu pH, pokud si prvně spočítáme pOH. pOH si převedeme na druhou stranu, tady jsme sčítali, tady budeme odčítat, tudíž hodnota pH se spočítá 14 minus hodnota pOH. Je to praktičtější, než přepočítávat prvně koncentraci. Pokud potřebujeme toto vypočítat na kalkulačce, stačí zmáčknout minus, tlačítko s nápisem log a zadat hodnotu. Není tu žádné krát, nic podobného, jenom zadat hodnotu. Teď si uvedeme jeden názorný příklad. Budeme mít koncentraci kyseliny chlorovodíkové, která je jednosytná, má jeden vodík. A tato koncentrace bude mít hodnotu 1/1000 molů na decimetr krychlový. Koncentrace vždy musí být v těchto jednotkách. Pokud máme jednosytnou kyselinu, koncentrace H plus iontů bude mít stejnou hodnotu, čili taktéž 1/1000 molů na decimetr krychlový. Máme koncentraci H plus iontů, můžeme rovnou počítat pH. pH se rovná minus dekadický logaritmus koncentrace H plus iontů, čili hodnoty 0,001. pH se v tomto případě rovná 3. Trojka je hodnota nižší jak 7, budeme mít kyselé prostředí. Odpovídá to tomu, že máme roztok kyseliny chlorovodíkové. Potom si ukážeme ještě, jak se počítá s koncentrací hydroxidu. Budeme mít hydroxid sodný. Znovu tento hydroxid má pouze jednu skupinu OH-, je jednosytný a zadáme si koncentraci 1/1000 molů na decimetr krychlový. Koncentrace OH- iontů, jelikož máme jednosytný hydroxid, je stejná. Taktéž 1/1000 molů na decimetr krychlový. Tady máme koncentraci OH- iontů, počítáme pOH. pOH se tedy rovná minus dekadický logaritmus 1/1000. pOH se tedy rovná 2. Teď musíme využít tohoto vzorce a pH si spočítat jako 14 minus pOH
pH se tedy rovná 14 minus 2. pH se tedy rovná 12. 12 je hodnota větší jak 7. V prostředí náš roztok je zásaditý. Odpovídá to tomu, že máme roztok hydroxidu sodného.